dnešného videu sme si na serveri MCC Island vyskúšali niekoľko zaujímavých minihier, a to spoločne s Dolovom. Ahoj! A s Bleskom. OK, tohle som ja, nejsem žiadny viking, jo, čau, ahoj, mám skeletona v rukou, jo, mám skeletona v rukou, kdo kdy měl skeletona v rukou? A my ideme bez zbytočného obkecávania priamo na to. Jinak máte rádi ruskou zmrzlinu? Jo, mám. Já jsem ju asi nikdy nejedl. Ty jsi nikdy neměl kostku? Proč on ne? On nejedl Minecraft, what the fuck? Ne, asi. Proč jsi nejedl Minecraft? Miky, ty jsi strašný politik. To ver. On je Robert Fico, ne? Robert Fico. Robert Fico. Ale já jsem mafián, prosím tě. Omae wa mou shindeiru. Nani? Jaj, vybuchnem. To je kulervouci. Jo, kulervouci. Ne, počkej za mnou, prosím. Pomoc. Já jich to zabijám, já jich to hitujem. Já jsem umrel, kámo. Kámo, my jsme to zvládli. Jo, ještě jeden. Tady je, kulervouci. Ne, kulervouci. Ne, pomoc. Kulervouci. Zabil. Kámo, mě zabila nějaká vrana, kámo. Kokoroč. Kámo, ten týpek bez tak roznáša kámo. To byl ten Robert Fico, kámo, bol. Robert Fico? Hej. On sa išiel pomstiť nám za to, že sme ho nazvali mafiánom. Žabuliak, tu je pomoc! Žabuliak! Ježiš, ja levitujem, ku... On je spy! Do pi... Zabijte toho žandára, prosím. Čau. Bye, have a great time. Blesku, my jsme najlepší. My jsme nejlepší. Jo. Let's go. Jo. My pojedeme z red. Minky, ale hraj, prosím. Kamo. Já jsem padl. Ne, ne, do lávy jsem padl. Kamo, how? What? Internet problém. Jo, internet. What the fuck? Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím ty keňový planet, kurvete? Dobre, tak ja už vidím, Ečko. Že ja vyhrám. Oho, je zozadu. OK. Počká, to takto nás oprankovali. Jo, takhle prankujú. Super speed. Dajte si bacha. Huh? No! Leskli si dubák. Jo. Nech mě bej. Nie, toto neznáša, toto nie, toto nie. F***ing hell na bra... F***. Slabý. Later. Nie! Blesku, nazdar! Nazdar! Ty máš riadny štítos, divočák. Kapitán Amerika. Ja mám kabelkos, to vy nemáte. No štíty má jenom chlape, víš? Bacha, Igor, zabijte Igor! Igor, vypadni! To jak som dal? My hrajeme s burgerem. Poďa, počkáme, to je Final Boss Burger King, kámo. Yes! What? Minky Kandráč, no mi ukradol všetko. Asi nie ukradol všetko, si ti ukradol iba Aeronový meč. Tak sa potom čuduj, že prečo no, som... No klasicky, klasika. Slovensko takový, no. Je to... Kampáň. Ty si Kandráč z osádky, nie? No jasné, ja som pozemšťan. Ja som si myslel, že si Marťan, ale nevadí. Skoro som sa trafil, vieš. Však tie paláci spolu sú... Hell yeah, mám kill mimochodem. Mám kill, easy. Kto nemá kill, kto nemá ešte kill, ja mám kill. A čo teraz, kamo? No veď ja idem tu nejak bridžovať, pozeraj ťa. Počkej, burger ešte žije? Jo, burger bites žije. Lopata chytaj, haha, lopata. Vidíš? Ja som rozhodil! OK, dám ti také lešenie, Blesk, nech sa ti páči. A ja chcem lešenie, Elsona. Jdeme. To je Splash Potion of Harming. Ale tu je Burger Bites, kámo. Chcem pomôcť, Blesk. Ja čo? Ja vravím, že by som si dal joina, takého, alebo čo to je. Pozeraj! Dobre, ale zastával sa teraz ten týpek. Poď! Ohoho, starý, čo robíš? Jde za tebou, jde se ti pomstit. Jak si? Musíme dělat bacha. Bye, have a great day. Ah, easy, no jo. Dolovo to máš. Nemám nic, abo mám, tak mám, či? Jo, nedal to. Let's go! Jo, let's go! This is the moment of history! Prepísali jsme historii!
OK, takže to na konci tohto videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a zvonček. A my sa tu lúčime s výbušným Dololom a Captain Bleskom. Počkej, co je to za námi? Za námi je gay... Moment. What? OK, já s tím nesouhlasím, s tímhle tím. Tady je gay vlajka. Co to je? Dobrý, já odcházím. Čau, mějte se, čau.